Už ses poučil. Prosím? No jestli ses už poučil. Zjistil jsem, že celý můj dosavadní život byl úplně pokřivený. Všechno to byla jedna velká lež, podvod. Já už to takhle mít nechci. Janku, já chápu, že seš na mě naštvaný. Já jsem byl na tebe taky naštvaný, ale stačí, když řekneš, že jsem měl pravdu a můžeš se vrátit. Vrátit se do své firmy? To je u tebe laskavý. A o tom jsme už mluvili. No. Ale upřímně, když se vrátíš, já budu opravdu rád. Copak, Roman už vás začíná táhnout ke dnu. Tak poslouchej, jestli se nechceš vrátit, určitě nebudu. To je u tebe šlechetný. Děkuju. No nic, tati, mám ještě nějakou práci. Rád bych řekl, že jsem tě rád viděl, ale víš, jak to je. Ten klub je. Tento pořad včetně bonusů sledujte na www.iprima.cz.